nich nevidím, 50 korun vůbecu. Vypadám dobře? Je tam dřevo. Sluchátka. Jsme dvojka. Papka má. Slyšíš? Asi jedno. Já nebudu riskovat, že mi to bude... Cože? Že nebudu riskovat, že mi to bude do očí. No jistě, já to chápu. Já zase jsem hluchá. Takže... Další člověk a řeže. To je jedno, jak si to drží dobře.
Jsem se taky se zlou pokázal, když jsem natáčel.
pohybovat, když za někým nevadí, ale když se šplidu. Já jsem takhle zkoušela spoustu nahrávek. To zasrání. Je to fakt strašně bolí. Ano, a pak jsem s tou velký pohotovosti. No, proč? Jako se bereš oči. Zničit oči. Jistě, zbytečně si ničit oči. Já jsem se musela pohybe, takže na půl. Začistím, když taky na kousíček. Benzínkou, co máš a neumíš. To nejde. Jak neumíš? No, že jako se s tím nedá odřezat, nebo jestli něco s tím mají, že? Ne, já to něco sporvil. To už jsem u řetěz. Hele, Mirko, znáš jadu? To nejde. Kudy tak to půjde silou. Cože? Když to nejde jedině, se nebude silou. Právě, tak to jde silou. To se nemůže. To je jako, to je taky narazil, jak jsem tam přestala řezat, jo, vůbec. Kolik je? Takhle. Nevím, buď je půl dvanáctý nebo čtvrt na dvě, což půl dvanáctý vejde, může takže jste na dvě.
teda stokrát jinak, ale... Co máš fotka? Ne, pozor, není potřeba vlátat uštěčko. Thank you.
kameru. Stačí.